Dneska je tady bonusový Fortnite, ve kterém jsem to na konci pěkně klačnul, taky jsme řešili dost drahý skiny, takže budu rád, když tohle video dokoukáte až do konce, třeba se dozvíte něco nového zajímavého. A pokud byste chtěli podpořit moji pravidelnou tvorbu, jak jistě víte, před každým nákupem v item shopu kód Alkan podtržítko, anebo klikněte na alkan.shop, když tak první odkaz dole pod videem, kde najdete můj merch. Díky všem za podporu a jdeme na video. Jeden mi dorazí až za měsíc, ale já jsem vzal jeden Xbox z Česka, který nechápal jsem, jak to, že byl na skladě, ale já jsem se k němu dostal přes Google obrázky. Dneska jsem asi 2 hodiny koukal na Nintendo Switch přes Google obrázky, jestli tam náhodou nebude ten Double Helix. Protože oni si neplatí žádnou reklamu, ale Google to jakoby spojí nějakým způsobem, když jste třeba na 4. stránce, tak můžete se tam prokliknout přes Google, díky Google. No a já jsem díky tomu našel poslední tenhle Xbox v České republice. To jsou troubové, to jsou spíš boti. Jakoby je zabalený. Každopádně já jsem ho neaktivoval, protože příští měsíc mi ještě má přijít z eBaye a říkal jsem, že radši aktivuju ten z eBaye a tenhle bych měl jako investiční. Což si jako nemyslím, myslím si, že ten z eBaye bude scam, protože je prostě eBay. Možná třeba ani nepůjde aktivovat, protože tam nebyl český jako kód, ale nevím, jak je to u Xboxu, protože tam je to na hardwareu a ne na kódu. Možná, když by třeba ten Xbox byl z Ameriky, tak třeba by to fungovalo na evropském účtu. Každopádně počkám na ten další za měsíc, ten rozbalím, zkusím to tam aktivovat, uvidíme, jestli to půjde nebo ne, ale tenhle z Česka je úplně nejvíc halus, jak jsem ho mohl koupit. To byl doslova poslední novej Xbox na shopu a bylo to úplně na nějakým random e-shopu a jde vidět, on mi dorazil, on je úplně vybledlej, ale úplně, to, ten byl někde ve vitríně, nebo ne ve vitríně, ve výloze a úplně je vyžranej ten obal ze sluníčka. No a dneska jsem zkoušel najít Nintendo Switch Double Helix přes Google obrázky, jestli náhodou někde na českým, německým nebo polským třeba shopu nebude, ale ten Double Helix je prostě k nedostání. Normálně jsem našel nejdražší jeho Double Helix za 750 tisíc. Stojí od nějakých asi 11 tisíc dolarů až nevím kolik, 750 tisíc korun asi, něco takovýho. Zabalený prostě Nintendo z brusu nový, což je halus. Si vemte, že jste si koupili 5 let dozadu Nintendo Switch za nevím kolik, asi 9 tisíc a teď ho můžete prodat za 150 jak nic a prodali byste ho do druhého dne, že byste šli pod cenu. Včera koupil týpek kód za 5000 euro, fakt. Já jsem koukal, že se objevují kódy i za 1000 euro na Double Helixe. A jestli se mi podaří jeden vzít, tak bych, asi bych to obětoval. Ale uvidíme, no. Jestli jako to opravdu lidi kupují i za takovýhle peníze, tak nevím, jestli to někdo pak bude prodávat třeba znova za těch 1000. Ale vím, že se jako prodávají i za 1000. Já jsem se teď tady rozpovídala. Kluci jsou ticho úplně. Jste tady? Jo. Cítím se špatně, oni ani nepromluvili. Ještě řekni, že dáš za ten skin víc než za auto. No jako můj locker je dražší než auto. Jednoznačně. Můj locker má cenu 5 domů, 5 těch. Aha. Nice. Můj locker stojí jako 5 bytů v Ústeckém kraji. Někde v Ústí v Mostě. Já bych mohl vyměnit můj locker za 5 bytů v Ústí nad Labem. Nebo půlku Chomutova. Tak to vůbec. Ty jsi z Chomutova? Ne. Fakt? Ne. Tak to jsme byli, to jako by jsme byli blízko, já pocházím taky ze severu. Každý ze severu, no. Ty nejsi ze severu? Já jsem poblíž Děčína. Fakt? Já myslím, že jsi no. Dole? No. Děčín nebo něco takovýho? No, Děčín. Děčín, aha. Čili, tak všichni jsme ze severu, my jsme úplně severani. Vikingové, který skin ještě nemám, Double Helixe nemám, toho bych rád sehnal. To je jakoby vlastně nejvzácnější skin, který jde získat teď a jde jako koupit přes kód. Ten skin není jako ani až tak hezký, jako není worth it za ty peníze. To je takovej... Je průměr, možná lehkej nadprůměr, je nevídaný. Jo, červeno-bílej, no. Je takový lehkej nadprůměr, nevídaný, já jsem ho viděl asi jenom jednou. Ve hře. Bude fakt rare. Kdyby do hry přidali někdy trading, tak mu extrémně stoupne cena, si myslím. Tak můžu. Mě tam normálně šlo impultovat. No, tady to je nezničitelný, no. Na mě hodně.
jsem mu předtím dal 50 rovajtů. Yes, no. Já ho mám, porušuju nepsaný pravidlo, lutím svýho přítele, ale lutím ho jenom proto, abych ho mohl zvednout. Pěkně kecáš. Ne, já se bojím, jestli tady nejsou schovaný krysáci v Megacity. Máš Galaxy skin? Nemám, hele. No, vidíš? Vidíš, to je... To je to, o čem mluvím. To jsou krysáci! To jsou krysáci z Megacity, o kterých jsem před chvílí mluvil. Ne! To je na level, tajka. Nice, tady jeden, ne, on mě dodělá. Jel dolů, máte spleše? Já mám 12. Kingos, pojď si pro loot, vracím ti ho. Jo. Máš ho full ve vodě. Opláhnu jsem ti ho. Nový z farmí. Jako, a mě nezbývá nic jiného. Ne. Já má jedno. Kámo, ono je 30 lidí. To je docela dost. Já ke konci tohohle roku, jakoby asi na štědrý den, protože minulý rok jsem taky snad dělal na štědrý den locker. Většinou asi to budem dělat na štědrý den, od jakože prostě takovou sérii, kde vám budu ukazovat locker. A tenhle locker bude nejspeciálnější zatím, co jsem kdy natočil. A trošku si tam popovídáme o černé straně jako Fortnite skinů, protože to je dost jako hnusný černý biznis. Spojil jsem se s několika zdrojema a zjišťoval jsem si o tom nějaký věci. Pak vám to řeknu jako na videjko. Je to fakt masakr. Máš Dark Skooly, Vozore Dark Skooly. Kvůli, ještě ji nemám aktivovanou, ale budu ji mít, no. To je ten Xbox, o kterém jsem mluvil. A já nevím, jestli Dark Skooly můžete aktivovat z amerického Xboxu. Jestli to někdo zkoušel, tak to můžete tady napsat. Už to bude tutik. Já mám game time, tak já vám ho pak dám, jestli chcete. No, já ho musím dát. Jo, pojď. Máte. Co je nějak? No, děkuji. Sorry, já mu dal jenom jeden hit. Nikoho nevidím. Dole, poradno. Čere. Nice. Jo, tady. Jo, to je on. No to je on, no, mě zabil. Ty nejsou špatný. Ty to no. Já nechápu, co jsem dostal. Jsem je počkal za to. Yellow, ten co ti jen je noklej. Nice. Nevidím ho. Ne. Kde je? Tady, přede mnou. Vidíš ho tam, to bylo. Je tady. Napravo, ono wrestle, tam měl málo Titan, jo. Titan je dobré. Už ne. To rozbij tu stěnu, rozbiješ. Já jdu pro Kingosa. Nejdřív dva bonk, je. Ještě někdo budou dva typce. Tam mají turetu, hej, to jsou úplný sveťáci. Nemůžu vás tady bootnout? Kde jsou ty ostatní? Tamhle. To je trouba. Tak to možná nekašle, tady je ještě to duo, teda. Ani bych se vykašlel možná. Pak? Ne, hele. Boom. Oni chtějí vyhrát. Ha, to zabiješ, pojď. A tam ten typek měl docela aim. A tady toho typka potřebuješ zabít. Tohodle? Možná ty dva, ne? Ono bude pušovat, no. Ono pušne. Toho druhého, tohle je zábiš, tak málo. Tenhle je zábiš, když zabiješ, tak... On koukal do zóny. Ten. Pak impuls ještě a máš to, jo. Až zabiješ tady to, tak máš raketomet, to ti do toho křoví. Ale pak na zónu musíš dopředu trošku. Trošku dopředu, v hodě dráž. Bezárda. Nazdar a dopředu. Jo, vidím. Ne, křoví, ale. Nazdar. Nevím. Máš, pěkně. Ty krásu, jako nečekal jsem, že tohle vyhraju přes takhle. Takovouhle techniku přes balonky. Sorry hoši, že jsem vás tam nechal, ale chtěl jsem prostě lítat.